Nacházíme se na slovácké chalupě ve Tvrdonicích a za těmito dveřmi se koná již tradiční sedmý ročník svěcení vína a také lehká ochutnávka. Tož pojďme okoštovat. Slovácká chalupa je významné folklorní místo ve tvrdoňském národopisném areálu. K folkloru a celkově k podluží neodmyslitelně patří i víno, které se každý rok musí řádně pokřtít. Prosím o to skrze Krista, našeho Pána. Amen. Tak doufám, že to moc nenavidí. Křest svěcenou vodou ale není jediné, co vinaři z Kostic a Tvrdonic na akci zažijí. Většinu akce zabírá ochutnávka mladých vín od všech vinařů, co přišli. My jsme tady všichni vinaři, takže s předsedou se to uskutečnilo už asi před 10 rokama a jedna z výhod této akce je, že my naléváme všem zúčastněným každý vzorek. Na jiných svěceních je to tak, že se víno posvětí a každý si dojde ke stolu a bere si tak, jak chce. My to naléváme každému, takže všichni ochutnají těch 50-60 vín, kolik tady máme, a sedí u stolu a mají na to čas, může se povykládat. Já jsem přinesl 3 vzorky, nebo většina nosí 3-4 vzorky, takže já jsem přinesl Miller, Thurgau, Muškát Moravský a Sauvignon. Já jako vinař nemůžu jednoznačně říct, že mi chutnalo nějaké víno nejvíc. Vždycky nějakém víně je něco dobrého a něco špatného a jsme relativně na začátku, takže vína se vyvíjí a dá se jenom říct, že to víno bude do budoucna dobré, anebo bude třeba slabší, ale já jsem tady špatné víno ještě nepil a budoucnost těch vín vypadá velice dobře. Vy teda všichni tady ochutnáváte víno, takže a jaké vám chutnalo nejvíc? Máte už nějaké vytipované, které bylo takové nejlepší? Zatím ještě ne, k tomu se ještě vrátíme, protože pořád jdou nové vzorky a každý ten vzorek je lepší, horší, prostě pořád to koštujeme, nakonec se k těm lepším vrátíme po debatáku stolu a uvidíme, které to v podstatě jakoby vyhraje. Donesl jsem Rulán Šedý, Chardonnay a Zweigeltrebe. A tady čekám to porovnání s těmi ostatními vzorky, jak to vyjde, jak se bude mezi nimi vyjímat, nebo nebude vyjímat. Na zdraví. Řeklo se na zdraví a všichni vinaři na slovácké chalupě začali koštovat. A proč vlastně koštovali právě na tomto místě? Nejen na tuto otázku nám odpověděl předseda místních vinařů, pan Miroslav Paulík. Tato akce jako taková vznikla před 7 lety, dříve se scházeli vinaři v okolních sklípkách na den svatého Štěpána a před 7 lety jsme to dali nějak dohromady ze sousední obcí Kostice a je to tady v areálu národopisných slavností na chalupě. No a proč zrovna tohle místo? Proč jste nezůstali v těch sklípkách? Je to také komornější a sejdeme se tu všichni. Do sklípku bychom se určitě nedali. Na slováckou chalupu se na svěcení přišel podívat i pan starosta Tvrdonic. Pane starosto, máte rád víno? Tak určitě, jsme na Moravě, takže víno určitě preferuji před jiným alkoholem. No a jaké víno vám chutná nejvíc? Určitě jste teda ochutnávali s ostatníma vinařema? Snad ani ne tak od růda, ale spíš teda si dám bílé víno proti červenému, ale že bych nějak preferoval nějakou od růdu vyloženě oproti jiné, to ne. Spíš jako musí mě chutnat, ale převážně teda bílé víno. No a podporuje vlastně obec Tvrdonice nějakým způsobem místní vinaře nebo celkově tuto akci? Tak my se snažíme podporovat všechny spolky v obci, mezi ně patří i Český zahrádkářský svaz, takže ať už teda výstavy vína, případně otevřené sklepy, tak se snažíme nějakým způsobem podpořit tyto akce a dá se říct v podstatě, že obec byla i iniciátorem vlastně otevřených sklepů ve Tvrdonicích, takže určitě jsme v těch počátcích velmi silně pomáhali. Svěcení vína ve Tvrdonicích tedy proběhlo a snad bude vinařům pro rok 2018 požehnáno.